Jinak lidi, řeknu vám drb, proč zvracíš vomit. I ty. Ahoj, já jsem Aki a vítám se dalšího Robloxu tady se mnou. A čus. Dneska zase tady budeme utíkat ze školky a už se nás zase nepamatuju. Mr. Wiggles nebo něco takového. Tak. Můžete mi říct, co to sakra je? To vypadá tak hrozně. No, nechci vidět, že nás to bude nahánět. Samozřejmě si dám easy a máme tady kacenu. Tu pozadí tu písničku, tu si pamatuju, já měla jsem jí nad postelí takový sluníčko, který to vydávalo. Počkej, a s obrázkem se stalo co? Nic? To bylo všechno, my jsme se probudili. Tohle je fakt děsivý, ta chobotnice, nemám ráda moc chobotnice, jakože je to hezký zvířátko, ale tohle není hezký. Ale jinak musí se nechat, že ultra dobrá školka. Je taková zajímavá. Jo, nevím, já mám strašně ráda, když ty školky nebo i družiny jako ve škole, když jsou hezky vybavený nebo takhle. Protože vím, že některý nejsou až tak hezky jako vybavený a vypadá to, jak kdyby byli, nevím, před 80 lety a to je stejný, co si budem. Je pravda, že jedna takováhle družina je a i moje máma ji zažila a do teď vypadá furt stejně, což je už 40 let, což je děsný. No nic, jdeme. To je děsivý, no. To je děsivý, jako jo, a ještě na vás jako čumí, jako že cože, ono to jako takhle nevypadá všude, ne. My tady očividně budeme sbírat obrazy, nebo tohle ten obraz jsme museli jenom sebrat? Já jsem ho sebral, a tady napsáno, počkej, za ním je napsáno. Taky. Pan Wiggles má rád jablíčka. A zároveň ty jablíčka dělají pana Wigglese ospalého. Že spím. Aha, no. Počkej, tady vezmu jablko. No. Dáme, no. Pane Wiggles, vemte si jablíčko. Ježišmarja, on co fakt má... On fakt usnul. On si ho fakt vzal? Jo. Počkej, ale já mu dávat nebudu. No ne, tak jak se chcou si dostat zase? No, tudy? No. Ale on nás jakoby neuvidí, že jo? On nás neviděl, že jsme utekli. No jasně, ale jabko mám furt u sebe. Dobře, hej, jestli si pamatuješ, měli jsme tady předtím takovýhle růžovýho. Jo, vím, teďka jsem to nedávno stříhala, nebo aspoň si to pamatuju, že jsem to stříhala. Tak teď je právě napsáno, že pan Wiggles není úplně stejný jako pan Smiley, takže, že bude je horší. Je právě, že to byl taky vlastně escape ze školky zrovna, pokud no. Si dobře pamatuju, a my budeme se tý... Tam zase někam, okej. Okay. A to je hustý, jak je to nakreslí těma voskovkama. Jo, pravda, jak kdyby fakt tady byly jako děti, fakt, že jako utíkali doslova a kreslili si jako cestu nebo radili, do budoucna pro jiný lidi přesně, nebo děti a varovali je. Se to teda oddálím trochu. Vypadá to dobře, jako mě zatím se mi to líbí takhle, jak je to udělaný. I taková fakt jako děsivý potón hudby. Jo, no, tady počkej, buď opatrný, pan Wiggles je velmi chytrý. To já se taky nedivím, když má všude samý nohy, ruce, nevím co to je, a dlouhý krk, teoreticky by ho strčil i tady do těch ventilaček, si myslím. Jako že by jo, se tam no. Tady i protáhnul, co si bude v chobotnice, se protáhne úplně všude, což je taky děsivý. Ne, že ne, to by bylo fakt děsivý, dokážeš si představit, kdyby si vzal do té ventilačky a najednou za tebou by se tam táhla ta... hlava. Jaj, to by bylo děsí. A počkej, on je tamhle. Ve vitríně. Proč ve vitríně? No jak nějaká vůdu panenka. To je ten pan Smiley právě, ten jsem z toho milý, jo. Ale my se musíme jít. A on je tady teda udělaný jako, že to je jenom jako maskot. Jo. Prej, school maskot, vidíš? Okej, i tak je to děsivý. Ale hezky, jak tady má to srdíčko. Hezky. Dobrý, jdeme dál. Je možný, že tohle je fakt jenom maskot a tam ten předtím, co jsme tady vlastně od něj utíkali, tak ten byl živej. Jo, i to je možný. Taky hodně teorií. A tak teď bychom se nehorázně rozčiskali. Nahoře! Ježiši, proč jsme tak malý? To je ale divný, jak tam je prostě. Je to hezký. Jako na jednu stranu je to hrozně roztomilý. To neříkám, ale je to hrozně děsivý. No, ok, takže co to tady máme? Ahoj, chceš jablíčko? Jo, počkej, on tady jakože... A dělá divný zvuky. On tady právě Maki napsal, že lhal jsem, jablíčka mě nedělají ospalým. Seš připravený na to jít do button. Pana Wigglovy školy? To máš... byl button. No, máš secret button máme najít. Jo, no tam je vzadu. Máš tam secret a je tady okay. Šipka. Tak. Mám, no právě, to je taky trošku divný, no. Dobrá, no a co tak... teď? Takhle.
My zase padám, ježiš, zase jsme se tady úplně jako pidi-midi broukem v podstatě. Ještě divný, ale cool, jak tady všude jsou prostě ty věci do školy, jakoby. To je moc hezký. Jakože teďka jako fakt bez legrace, sice jo, chválím skoro všechno, ale ono většinou všechno je hezký, ale tohle je fakt ultra hezký. Jo. Jakože i ta hudba taková, nestrašidelná, ani jako jsem tam, jo, ale taky jako, že není otravná, je taková jako fajn, přímo i k tomu jakože přímo a tady, tak to je mega dobrý. Hej, jsou chapadla, už na to. Vidím na to, vidím to, ty, hej, to je mega cool. Tak tudy. Jo, je super, to, že vidíte, kam to přesně i padá, což jako, co si budeme skvělý. Kde se dotknou ty chapadla, no? Tak. Já radši teda čekám. Ty jsem to měl teda jen tak, teda ne, že ne, jo? To věřím. Já jsem teďka to prostě riskuju. Super. Jinak je zajímavý, že čím víc lidí se připojí z tvého friendlistu, tím větší máš jump boost. A to vidíš kde? Mně se to ukázalo nahoře pod tím, co je tam, tam nahoře, vidíš, to máš napsáno. Jo, vidím 3. No, já mám 4 z 10. Já mám 3 z 10. Je taky fakt zvláštní, jo. A tady je to skvělý, že vidíte, kam to v podstatě jde, co si budem. Když to většinou tam není ukázaný, tak je to tak celkem složitý. Ale zase jako jo, nemůže vám to prostě dát tak lehký. Jinak máme tady cookie. Koukám. A cookie se dokonce i připojil, jinak maky. Teď jsem našel tu fakt divnou věc. Prosím tě, zastav se. A teď si všimni, co udělá moje postavička. No. Víš, on proč zvracíš? Vomit. I ty. Udělal jsem za 50 robuxů to, že všechny postavičky teď budou zvracet. Ale musíš to kliknout, což je jako dobrý. Jinak lidi, řeknu vám drop. Sice věřím tomu, že ty lidi se na to koukat nebude, což mi vůbec nevadí, aspoň vám to můžu říct. S Cookie jsme už párkrát volali, jo? Slečna, která je teda strašně potichu. Ale nově jsme volali i s Cookie. A jo, bylo to skvělý. No nic, jdeme dál. Dobře, máme prosím tě najít nějaký věci teďko, tady to máme napsáno. Let's play a game, find three shapes and place them on the counter. Ořezávátka, 3 musíme najít. Okej. Já mám tady jedno, počkej, to je nějaký triangle. A jo. Proč máme trojúhelník? Jak já to mám vědět, počkej, ještě tady ne, three shapes. Ne, ořezávátka, já jsem debil. 3 tvary. 3 tvary, okej. No takže jako... No, prostě to bude jedno ten. Tady musíme jako proskoumávat jako a prostě to najít, jako něco jako find button. No, jako jo, no asi. Nevím, kde to je nikdy jinde. Tady, no. Počkej si, tady jsou ty šipky, jdem za šipkama. Jo, já tady teda jsem dal teda ten trojúhelník. Jo. Okej, okay, mám. Co tam máš? Kvádr, něco takového. Čtvrné, krychly. A koule ještě musíme najít. Proč máme tako? Vážně Cookie nám dala všem tako? Oh, můj bože. Já se zvázním, no, prostě. Teďka, hold, budete mít hudbu na hlas, já se to teda trošku stlupím. Ten Roblox. A jako nežené, i třeba i tahle ta hudba je strašně hezká. Myslím si, že jdem blbě, pozor mnou. Dobře, jdu za tebou. Vážně jste vlastně, když se takhle jsme utratili, tak tolik robuxu jenom za takovouhle kravinu. Jo, kurně tak kuři, kde to tady je? Ne, tady taky, podle mě to bude ještě vejš, vím, že tady máš se taky schody a vlastně to je sen a tady když to projdeš, tak se dostaneš na druhou stranu. Jo, tak tudy. A tudy. Aha. Tady nám to teda chvilku potrvá, než tam jako vyskáčem, že jo? Ale dostaneme, ne, ještě tudy musíme, jasný. Jo, to je taková překážková dráha, teda doufám, že tam bude ta koule, proto... Jo, je tam, mamí. A teďka si hodíme jump... No, prostě jump dolů, chápeme se. Já myslím, jump boost. Dobrý, no. Já chtěla jsem říct bungee jumping bez lana, ale pak jsem zapomněla říct to bungee jump... No, to je dobře, už neseš to. Jo. To bude lepší. My jsme teďku ve škole zase. Máme si sednout? Já jsem si sedla automaticky. Ježišmarja, Maki. 5 otázek. Máme 3 šance na to. Musíš odpovědět správně. Tak to jsem řekl, lidi. No ne, je to v pohodě. První 3 plus 4, dobrý, 7. Správně.
Dobře. 10 minus 8 je 2. Správně. Dobrý, aspoň, že to není nic do prdele. Angličtina. Go to learn. Kam choděj se učit? Škola? Jasně. Žbara, kde žijeme? Na zemi. Právně. Jo, kdy děti jako vyrostou jako až si řekla bych, že adult, jako do dospělého. Ne, vyrosteš do tako. Do tako. Byly to jednoduché otázky a zvládla jsem to. I přeložit jsem si to zvládla, jo? Paráda. A oni tam vlastně jako na konci řekli, že už nejsme děti, už jsme dospělí. A tím pádem jdeme do práce. Jenže, co si budem? Děti až vyrostou, tak stejně v nich je kousek toho dítěte stále. Takže... Já jsem čekal, že ještě dodáš, vidím to u Vaška. Dobře. Ne, ne, neříkejme to, nebudu křivdit. Jo, lidi. Oh, bože, no. Tak pardon, no. Je dobrý, že ty si odpovíš vlastně sám. Ale čuž na to, to je, jak je to teďko rozdělený, že v podstatě my nejsme teda jako už jako v té školce, ty jsme jako v práci, že jí máš všude listy. Já jsem no, jako papíry a takhle, že jo, jakože. Jo. Jako v kanclu, že děláš, no. Teďka skáču teda včas a my jdeme doprava nebo nahoru, nebo kam mám jít? No. Jo, tady je šipka, dobrý, v pohodě. Jo. Pohodě, jdu po checkpoint a teď asi sem typuju, tam na nějaký jak televize nebo k počítači, to bude spíš počítač, ježišmarja, tak tohle je teda otravné, že ne, ty vogo, jaký válec, dobrý, jdeme sem, teďka tady máme něco, nás takhle vydá nahoru, dobrý, tam na očividně bude asi checkpoint a opět tady máme chapadílko. Jo, já čekám tady na tebe, abych neumřel. To je taková osudová ulička, bych řekla. Jakoby jo, no. Nebo aspoň to tak jako vypadá, že jdete jako cíli. Takový, Mio, nechrápej tam, prosím. Mia, pěkně chrápej, tam docela dost slyšet, no. Já úplně nesnaším, když Mia chrápe, ale já s tím nic neudělám, jo. A prostě teďka jsem to fakt slyšela hodně. Není sorry, ale vy jste si asi už na to zvykli. Taková osudová ulička, jakože jdete k cíli, že taková ta vítězná, víte co myslím, jakože prostě ulička, no nic, jdem dál. Tak paráda, jsme tady a teď máme, ano. Animačka. Animačka, jdu. Já mám něco ze spoda bod, toho jsem si nikdy nevšimla. Očividně chobotnice teďka vyleze nahoru. Nějaký tekutiny. A usměl se na nás. Tak to je creepy, jak hovado teda, jak tam by prostě má čumila, tak to je creepy. Jak hovado je creepy teda. Musíš prostě dobře. Klikat. Klikej jak hovado. Počkej, a jak vím, kam hodí ten svůj, to svoje chapadlo? No, bylo to většinou, no. Prostě se hejbe jenom. Jo, super. Jednoduše. Já už jsem skoro mrtvou. Modálim. Mám to hotový. Já jsem teda skoro taky mrtvá, ne, že ne? Jsem mrtvá, super, to jsem si vždycky přála. Ne. Dobrý, nevím, kde mám tu kameru tak, abych na ní viděla. Nebo respektive, abych viděla na těch chapadla, kam spadnou, protože oni jsou vidět nahoře, což je dost nepraktický, takhle mít úplně nahoře, protože prostě jsem to neviděla, jo, jednoduše. Sice by tam už podruhý ta cena nemusela být, co si budem, některý lidi, alias já, to budem hrát vícekrát, kvůli tomu, že prostě ji nezabiju. Tak dobře, hele, víte co, já takhle co nejblíž, tady. Teďka třeba doprava, teďka doleva a mám to, ale je dobrý, že tam zůstaly ty hápka, ty starý. My tam zůstaly, jo, tak to je fajn. Jo, i když a maky si zatancuje, jasný, ten taneček, no ale to je jedno. Něco bych určitě vymyslela, ne zrovna tohleto. Ale můžeme jít. Momentálně Cookie a Cookiesek jdou s námi do závěrečné uličky. Dobře, Cookiesek je pomalejší, to nevadí. Chudák. Ale on se k nám dostane. A už jsme skoro v cíli, jsme v posledním obdelníčku, v poslední části. Ježišma, co je tohle? Já nevím, když mi jdeme zase do nějakého skladu. No tohle je jako sklad, tady napsáno. Uvidíme se příště, pan Wiggles. Uvidíme se příště, tím pádem bude pokračování. Vypadá to na to. A my jdeme opět do ventilačky, která nás vede znova do školy, či školky, jedno z toho. A opět vlezeme do té místnosti, odkud jsme zdrhali. Nevím, kuč. Ne, jsme před školkou. Jo, rachejtlem. Ulekl teda těch rachejtlí, nebudu kecat. Jo, tady to někdo hraje na speed, to si můžete jako zkusit taky.
my tam budeme mít velký číslo, to ani radši zkoupat nebudu, což jako nám vůbec jako nevadí, že jo, my jsme si hezky zahráli, popovídali a obdivovali jsme tuhle tu nádheru, takže tak, já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme u dalšího videa, doufám, že vám to vytvořilo úsměv na tváři a hlavně ne blicí úsměv, jo, to by bylo dost nepraktický, ale očividně tyhle ty tři si tady užívají blicí party. Blicí náladu. Blicí náladu, ano, přesně tak. Takže tak, mějte si krásně a čus. Čus.